Pan Babiš na mě působí velice dobře, jsem jeho příznivec a vždycky jsem ho volila a chtěla bych, aby se stal premiérem, protože jeho kompetence by byly mnohem větší, než by, když by byl prezidentem. A přeju mu do budoucna, aby mu všechno dobrý vyšlo, aby tuhle tu vládu shodil, protože je asociální a je i nebezpečná pro nás, pro celý národ.